Takže lidi, zdravím vás u dalšího videa, jupí! A omlouvám se, že teď byla trochu pauza, pár dní, jenom 3 nebo kolik. Se omlouvám a teď nemám nějak čas. A vezmeme se na šejky. Jo, vezmeme se na to. Kučičky a nic. Síla se nám vůbec nehodí, vůbec. A jo, to jsme tam vylepšíme si něco. Tak málo. Pošta nám blíká, další vyhraný souboj. Jo, to jsme dali. Omlouvám se, ale teď to bude moc nahlas. Jo, teď už to bude lepší. Přeskočíme to na nás. Co jsme nebyli, ale nevadí. Podzimí. Prosím vás, ať to sundám. Prosím. Jo! Yes! Podzimí down! Jo! Epická hůlka štěstí, napíšeme na cechu. A k tomu epic ještě. Tak. Epic naštěstí je dámy a pánové lepší, ale nechám si kosu. Musím víc lepší, ale má lepší damage. Necháme do věcka. Ale nice. Jo. Jsem úplně šťastný. Jo, po tomto videu natočím let's play na PC. Takže super. Takže dáme hlídku, odklikneme a tuný. Trochu vylepšíme, jen máličko. Kdybychom tady i sundali podzemí, to by bylo nejlepší. Ale nej. Jo, padl mi slid za hru, to se omlouvám, to mi padlo na mobilu, ale nevyscreenshatoval jsem to. Takže teď na vůdce pirátů. A nepadl. Nezhynul. Ale Arinku jsme dali. Nic. A další server je S10. To je Warrior. Vydrž, to se vždycky hodí. Trochu vylepšíme. I máličku. A teď jdeme na masivního kolema. To jsme nesundali. Jaj. Ale brzo ho sundáme. S maskou. Hele. Vydrž, takhle. A ještě omlouvám se. Mám se zapomněla jsem na svět. Jeden. Je to S3, která co mám S11. Integrace. Jo, dobře. Hned si vylepšíme toho. Koník. Vylepší. Dobrý. Jo, tak jsme pár sundali. Tak to jde. Jo, vyhráli jsme. Každý 192. Kopánek vylepšíme. Mám se, tady někdo přišel, ale to nebude slyšet. Jo, hezky. Tady někdo přišel, ale dokud mi to nebude slyšet, ale myslím si, že ne. A potom je down. Co na epic, ale 16. A to se vždycky hodí. Zlatých tam dáme. Neřeknu, nic nedáváme. Tady jsem dole. A nejsem poslední. Tady. Co to je, tyjo?
Tak to uděláme takhle. 11. Tady z toho. Načti se. Tyjo. Jak se ká. Nevím, co asi vydám prvně, buď video. A nebo. Jo, video vydám prvně. Tyjo, co je? Ty kráso. Ty jak se ká. Bude co? Tak já to pouznu, až si to načtem. A blik! Jsem zpět, dámy a pánové, a asi byl nějaký maličký lak. Tady jít ve zbrojce. A tady nádherný líko, který na něj nemám. Nemám. Podzemí, no tak ani nemusí ukazovat, prostě ho nedám. Tak a ještě S11, ale teda S3, ale to, jak jsem zapomněl, já si někam podívám, určitě, já si vzpomenu. Akorát teď vlastně jsem to zkoušel, jak byla pauza a jak jsem to zapomněl, ale mám to někde napsaný, tak jo, myslím si, že by to možná stačilo. Tak vlastně, až to vydám, tak bude spakování. Doufám, že nám hezky něco padne. Co tam máme hodit? No ne, epic. Je to tam, 650. Nádhera. Hodíme to hned na koláčka. A dáme to asi na koho. Tady je epic. 102. Jedince a tady je obratnost, takže asi toto. No, taky dobrý, takže dám to na léna. A to už je v základu, myslím. Jo, tak to dám tak jo, to bylo z videa všechno a uvidíme se u dalšího videa, tak ahoj! Usplachování.